Tak, dobrý den. Já vás vítám na mém účtu Vojtakárník 1. Tak se koukneme level 128, mně se to líbí. 4 epiky, nejposice 2500. Dožil jsem si s kámošem, level 205. Pak tam ještě nějaký přijdou, takže všechno v pohodě. Tak podzemí všech 6 pročištěných. Tady máme vulkanického ducha, ten má level 170, na to teď neútočím, hlavně teď útočím na pekelná mimozemšťana. A v pyramidách šílenství útočím na Bigfoota. Tak, jo, božtu to nemusíme otvírat. Jo, tady WC, 7 aura, zítra budu mít 8, takže je úplně v pohodě. Už se moc těším, co zase dostanu. Minule jsem dostal tohle, obvazový materiál mumie, takže moc se mi to líbí. No, v cechem jsem spokojený. Dnes útočíme na podzemí. Takže doufám, že to vyjde. Samozřejmě musíme ještě nějaký pozvat, že jo, aby jsme to dotáhli do konce. Hlavně můj největší kámoš, tady 205 Anamor. Takže je věrný, tak to se mi teda hodně líbí. No, podzemí už jsem vám ukazoval. Jo, arénu to už nebudu. Syn slávy. Tady jenom 3043, za chvíli budu 2000, takže to je všechno dobrý. No, houbičky jsem si teda ještě jsem si nekupoval houbičky, to teda si mi ani moc nechce. Zlaťáku mám dost, za zlaťákový den, za goldový den, tam toho mám dost. V hospodě jdu po zkušenosti hodně. No, takže dobrý, no, s tímhle účtem jsem velmi spokojen. Takže se uvidíme v příštím díle s FGM Vojtakárník 1.